Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou R4. Začneme prvním cvičením. A vy již čtete zadání? Chvilku počkám. Výborně, slyšel jsem, že čtete. Přečti a napiš. Ano, budeme číst. Dosti dlouhý článek. Tento článek si připravíme pomocí tohoto cvičení, ale nic vám ubíhat nebude, budeme to číst všichni najednou na hlas. Na začátku vět se nadechneme a u tečky na konci věty klesneme hlasem tím, že ano, vydechneme, abychom se zase mohli na začátku další věty nadechnout. Tak jdeme na to. Nádech. Je úterý. Nádech. Ruda a Sára nakupují. Kup Puj Mírovi darek. Sara je rudžova teta. Mira je. ЕЙ СЫН. САРА купует РАКЕТУ. РУДА МУ ДАРУЕТ МИЧКИ. pak kupují také dort. A tohle už jsme četli, takže celý článek připravený. Nyní je řada na vás, přerušte video, přečtěte jednou, dvakrát, možná, že i víckrát, uvidíte, jak vám to půjde, ale přitom nezapomeňte, prosím, doplnit tyto nedokončené věty. Takže přerušte video. Až to budete mít přečtené a doplněné, tak se zase vraťte a porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Článek jste několikrát přečetli a nyní se pustíme ještě jednou do společného čtení. Ten článek zvětším, aby se nám lépe četl. Na co si dáme pozor? Na nádechy na začátku věty, potom na konce vět, abychom klesali hlasem a ještě se budeme snažit tím hlasem dávat důraz, dupat na prvních slabikách slov. Tak jdeme na to. Nádech. Je úterý. Ruda a Sára nakupují. Kupují Mírovi dárek. Sara je rudová teta. Míra je její Syn. Tak tady si chviličku odpočneme, protože je tady ta věta nedokončená. Pomůžeme si pravítkem. Tak co tady je? Kupují mírovi, která věta mi pomůže? Pomůže mi tato věta. Kupují mírovi a já ji potrhnu až do konce. A slovo, které tam chybí, si označím. Tak a teď mi to slovo, prosím, po písmenech nadiktujte. Slyším dlouhé. Tady to slyším krátce. Tečka Na konci věty. Dárek. Kupují mírový dárek. Tak budeme pokračovat druhou částí. Nádech. A dupáme na první slabice, jo? Sára kupuje raketu. Ruda mu daruje míčky. Pak kupují také dort. A máme tady druhou nedokončenou větu. Sára kupuje, takže tady ta věta. Tentokrát modře potrhneme to, co tam chybí. Dáme do oválu, označíme. A vy mi to diktujete pěkně po písmenech. Ještě. A co ještě? A na konci. Tečku. Sára kupuje raketu. Tak, to zase zpátky zmenšíme a podíváme se na řešení. Dárek, raketu, to tady máme. Výborně! Takže jsme zvládli celé tohle první cvičení, tento dlouhý článek, a nyní vás poprosím, abyste to někomu přečetli. Určitě to umíte tak, že by vás mohl pochválit. Ať se vám ideálně daří.